já bych to rozdělal na dvě části. Ten první poločas si myslím, že byl z naší strany, řekl bych, slušný, když jsme se dokázali z obrany prokombinovat vlastně až na soupeřovou půlku. Ovšem řekl bych, že jsme málo využívali toho nejvyššího hráče, kdy vlastně nám tam Sid Douděra hodně zabíhal za obranu a my jsme ho málo viděli na to, aby jsme tam mohli dát balón. Takže myslím si, že tohle byla jedna z chyb, který jsme nedokázali využít. Ale jinak si myslím, že kombinačně to bylo velmi slušný. V přechodu do obrany jsme tam udělali jednu chybu, kdy nám šel soupeř do breaku a Matuš to tam hasil faulem za velkým vápnem. Ale jinak to bylo docela slušný, ale tu druhou půlku začal soupeř se probouzet a myslím si, že se na nás tu první půlku trošku jakoby nachystával a v té druhé to rozbal, kdy bylo vidět, že má kvalitu a vlastně nás pořádně do ničeho nepustil a svojí kombinační hrou vlastně nás předčil. Tak Fredova tyč, abych začal tímhle, tak se mi líbilo v tom, že jsme se, nebo Fred, že šel do zakončení, že tím vlastně překvapil trošku i toho soupeře. Představil bych si, že se tam budeme tlačit ještě daleko víc a je to opravdu škoda, že jsme nedokázali střelit branku. Ale jinak, když se budeme víc tlačit do brány a daleko víc střílet, tak si myslím, že to bude lepší. Jestli jsem od nich čekal větší sílu, spíš v té první půlce bych řekl, že jsem čekal větší sílu, ale potom bylo vidět v tom druhém poločase, že si nás opravdu načetli a že tam mají hodně rychlostních hráčů, hodně i technicky vybaných hráčů a vlastně ta kvalita jich se projevila. Takže určitě bych to čekal v té první půli, ale zase jsou tak zkušený, že si dokázali počkat a tu situaci vlastně zvládli oni ve druhém poločase. Tak co jsme tady slyšeli, tak tam přišel nějaký nový majitel do toho klubu a víme, že tam naspal hodně peněz, takže v tomhle tom si myslím, že budou hodně nebezpeční. To je o štěstí a to potom rozhoduje, jakýho soupeře oni dostanou v té další části těch předkol, protože si myslím, že ta jejich kvalita je velká, ale jestli oni se dostanou zrovna příští rok do základní skupiny Evropské ligy, tak to je těžko říct. Nám to napovídá to, že se na Matuše můžeme spolehnout. Už dostal dvakrát šanci v minulé sezóně, kdy nedostal góla. A myslím si, že na sobě hodně pracuje a je vidět i, že se zlepšuje. To, že máme Filipa Radu jako jedničku, je asi všem jasný, ale myslím si, že Matuš se nemusí za nic stydět a že mu dýchá na zádech. Myslím si, že ano, že už tam máme jenom pár okýnek a ty vlastně vyřešíme teďkom v těch nejbližších dnech, kdy vlastně máme ještě jedno přípravné utkání a máme tam několik tréninkových jednotek, ale samozřejmě někdy je to i podle pocitu, jak si myslíme, že bude nejlepší sestava vlastně na Zlín a hodně nám už napověděli tyhle ty přátelské utkání.